Čus lidi, tady Geekyarda a já vás vítám u nového videa. Ještě než se vrhneme na téma dnešního videa, tak bych vám chtěl říct jednu peckovou novinku. Na serveru kupcomics.cz nově bude možnost k zakoupení triček. Ne mých, ale různých jakoby komiksových, jedno tady už mám dokonce na sobě. Tady můžete vidět takhle Batman a logo Supermana. Takže až se tam objeví, tak vám dám o tom vědět a hodím vám i odkaz do popisku, takže se tam pak určitě mrkněte, protože určitě si vyberete i vy. Ale teď už se vrhneme na téma dnešního videa. Dneska se podíváme na druhý díl DC komiksového kompletu, což je druhá část komiksu Ticho. Řeknu vám, z tohle komiksu jsem hodně nadšený, takže se rozhodně máte na co těšit. Celý tento začarovaný kruh se pomalu, ale jistě začíná vyjasňovat. Batman si ale bude muset projít nelehkou cestou. Budou ho čekat věci jako znesvěcení hrobu Jasona Todda, což je vlastně nástupce prvního Robina, a vyrovnání smrti se svým nejlepším přítelem, k čemuž jsme se vlastně dostali v prvním díle. V příběhu se i mimo jiné setkáváme s novými padouchy, jako je třeba Hádankář a nebo Clayman. Jak teda příběh dopadne? Kdo je to vlastně Ticho? To už si opět musíte přečíst sami. Tak a teďka bych se dostal k nějakým plusům a k nějakým mínusům. Jakožto velkým plusem hodnotím padoucha Ticho, který je opravdu tajemný, nikdo neví, o koho se jedná a s ostatními padouchy hýbe jako s figurkami na šachovnici. Ale to je opravdu věc, která se na tom hodně, ale hodně líbila. Další pecka, která na to navazuje, je samotný konec celého příběhu, kdy vlastně dojde k rozluštění a opravdu to je hodně zajímavá věc. A myslím si, že takovýhle konec byste určitě nikdo nečekal. A co se týče nějakého protikladu, tak ten jsem žádný nenašel a příběh Ticho je opravdová pecka. Ilustrace probírat nebudu, protože ty máte stejné jako v prvním díle, to znamená, že pokud jste neviděli první recenzi na první část, tak se určitě mrkněte. Celý komiks Ticho proto hodnotím 9 body z 10, protože se jedná o opravdu velkou pecku. A samozřejmě na konci nalezneme Detective Comics, a to tentokrát číslo 33, ve kterém se podíváme na Batmanův původ a co ho motivovalo k tomu se stát tímto temným rytířem. A mrkneme se na souboj proti bláznivému Karlu Krugerovi. A jinak v knize zase klasicky nalezneme různé životopisy autorů a nějakou tu přehlídku obálek a co nás příště čeká. Takže já už se na vás moc těším při další recenzi. Příští recenze, co se týče DC komiksového kompletu, tak tady bude Green Lantern, na což se opravdu velmi těším. Odkaz na zakoupení prvního i druhého dílu budete mít dole v popisku na stránky kupcomics.cz. Takže ještě jednou díky moc za zhlídnutí, tato recenze je trošku kratší, a tak snad vám to nevadí a čus!